Krásný dobrý den, milí diváci. Dnes vítám u obrazovek člověka, duši, bytost, kterou určitě všichni moc dobře znáte, a to je Ramonka. Ahoj, Ramonko. Ahoj, Adrianko, ahoj všichni milí diváci, cest k sobě. Jak se máš? My jsme se tak nějak domluvili, že budeme tento rozhovor směřovat na aktuální energie a na aktuální témata, který se teď mezi náma prohání ve formě tornáda, bych někdy až řekla. Tak prosím tě, jak to vidíš ty a jak se máš? No tak já hlavně doufám, že jako diváci se cítí tak rozveselení těmito energiemi jako ty. Jako ano, jsou to velké turbulence. Je toho docela hodně a já právě jsem si říkala, že bych zmínila takový fenomén, který jsem vysledovala nejenom u sebe, ale vidím to na lidech, třeba na příchozích bytostech, co přijdu na semináře nebo na sezení, u přátel, co jsou otevření vlastně vědomím. Že ono se to teda dělo vždycky, ale ta turbulence, kterou si tak hezky zmínila, tak tomu přispívá to, že se velice urychluje projevení se nějakých starých záznamů anebo různých energetických témat, které máme obtěštěné v našem emočním těle. To znamená, já předpokládám, že samozřejmě většina našich milých diváků ví a zná, že nejsme jenom tady tento fyzický skafandr, že máme ty další vrstvy. A hodně důležité z těch jemně hmotných vrstev, těch jemně hmotných těl je emoční tělo. Protože, moji milí, jak víte, že tam se nám usazují různé věci, i nějaké staré, které nás dlouho nechali spát a nějak nás nemuseli zatěžovat. A protože energie jde mimo čas a prostor, tak tyhle ty záznamy a ty záležitosti vlastně se chovají, jako když je to přítomnost. A teďka se děje taková zajímavá věc, a která se někomu může zdát, jako že to je zátěž, že to vlastně vadí, ale ve výsledku, když tomu správně přistoupíme, tak to může být vlastně podpora v nějakém tom našem rozvoji, i když ten tlak jako... Komu z nás se to líbí, že? Jako většina z nás není úplně šťastná. Takže vlastně stačí, aby se nám ťuklo na nějaké naše téma, co jsme ani nemuseli tušit, spojené s čímkoliv, pak uvedu nějaké příklady. A děje se to, že ta emoční těla velice rychle dávají zprávu našim fyzickým tělu. Takže tam, kde my jsme mohli mít dříve v jemně hmotných vrstvách, nějaké věci uložené a jako docela dlouho trvalo, než se to projevilo na fyzické rovině, ať formou únavy, nebo někdy třeba hold i nějaké nemoci, nebo nějakého upozornění, nebo nějaké bolesti, tak teď je to velmi rychle. Jakože ale opravdu velmi. Takže zřejmě každý ten fyzický chrám, nebo ne zřejmě, ale určitě má nějaká specifika, kterými třeba se častěji ozývá. Máme určité nevědomé návyky v těch fyzických tělech, jak ta těla nám dávají vlastně zprávu, jakože halo, tady se něco děje. A já to třeba poznám, u mě je to lymfatický oběh, takže jakmile se něco děje, nebo jsem si nesprávně zpracovala nějakou záležitost třeba, i jako zdánlivě na první pohled přínosnou a pěknou, jo? Třeba by to byla práce s lidmi, já bych si něco neohlídala vlastně po semináři, tak by to bylo velmi rychlé. Nebo dostanete nějakou zprávu, je tam třeba něco, co se vám nelíbí, leknete se a vy třeba rozumově na vědomé úrovni víte, že to je věc, která není třeba vaše. Nebo to tak vypadá, jo, v té současnosti. Ale pokud vysledujete, že třeba na jednou druhý den se vám rozjede lymfa, jako to třeba mám já, například, někdo může mít bolest hlavy, někoho častěji přepadne nějaká žaludeční oblast, oblast solar plexu. Jo, prostě vysledujete, že cítíte nějaký nekomfort, něco vás bolí, nějaká část těla a tak, tak je to vlastně urychlená často reakce na to téma a to tělo fyzické vám vlastně pomáhá, dává vám informaci a říká, hele, podívej, tady je něco jako, nechci říct si špatně, ale něco jako k řešení, k propuštění, k pochopení. A to je teďka teda velmi rychlé. A já bych právě na to teďka takhle upozornila, protože může se lidem zdát, jako, jak je to možné, že se stále něco děje. Samozřejmě chápu, někteří lidé jsou velmi citliví energetici, takže vnímají různé geomagnetické mouře, Schumannova rezonance a tak dále. Kdyby to člověk neustále se v tom chtěl jaksi orientovat, tak bude pořád ležet v nějakých jako tabulkách, jo, geomagnetismu a já nevím čeho všeho. Ale to, co do toho výrazně zasahuje, je i tady ta záležitost. A i když se to jeví, jako že se vlastně stále něco děje, že to může být nepříjemné, tak je to vlastně pro nás
já jsem třeba pochopila u svého těla a nakonec jsem vlastně poděkovala i té své jako lymfatické soustavě, tomu oběhu, že i když samozřejmě jsem se mnohokrát cítila přetížená, tak že vlastně mi dává zprávu touto cestou, protože je lepší touto, než třeba onemocnit například. Takže nevím například, Adriánko, jakou máš ty zkušenost, ale opravdu od lidí a od kolegů děje se to a nebuďte překvapeni, je to velmi rychlé. Jo? Něco se rozjede a šup najednou do 2 dnů vám něco je a nemusíte se bát, není to hned nějaká nemoc často, ale je to prostě informace, tady na to je reakce, pojďme se podívat, o co jde a propustit to. Můžu jenom potvrdit, ale já jsem byla na začátku tak rozradostněná, protože už to netrvá týdny, měsíce, ale opravdu 2-3 dny projede to a můžeš řešit zase další věc, což je super. No, to je pravda, no, ale jenom vždycky si říkám lidem pozor na to, aby jsme se tam vlastně nenaladili na to, že nám tam jede ta kolona těch tyráků, jo, že to jako podporujeme, že hurá, přijede jeden a druhý, pak jsou lidi, kteří si v tom, ne, že bych třeba tebe z toho podezřívala, že jo, ale aby si tam člověk nedával ten program vlastně, že pořád musí něco řešit, pořád. Ono úplně stačí, že se to mnohokrát jako děje samo, ale není to forma, aby jsme jako trpěli, aby jsme jako tak šup, přijeli jeden tyrák, jo, rozbolela mě lymfa, nebo někdo najednou neměl sem letá tady tu bolest, teď ji mám a tady se mi děje toto, jo. Když člověk má otevřené vědomí, většinou si to třeba spojí, nebo pokud máte to štěstí těch lidí, kteří jsou vnímaví a nějakým způsobem se rozvíjí, čím dál tím víc lidí se nějakým způsobem probírá z takové jako kolektivní hypnózy letité. Takže je vlastně fajn, že jo, nebojte se to třeba i zkonzultovat, pokud máte ve svém okolí duše vám blízké, kterým důvěřujete a cítíte, že ten jejich filtr toho vnímání je čistý, srdeční, protože samozřejmě my si nemůžeme pomoct, my máme všichni nějaký svůj filtr vnímání. A je to naprosto v pořádku. Jo, přijímáme ty informace i z těch jemnějších sfér na základě toho, co už jsme sami obsahli, čím jsme prošli. Neodvažuji se úplně říct, jako zpracovali, to vždycky víte, jak to je, že jo, si člověk řekne, že zpracovala, niu, tam dostane něco, jo. Ale zkrátka přes to srdce, jo, přes takovou tu čistotu poradit se, protože my někdy na to úplně nevidíme. A když už se to stane, když najednou cítíme, že zase nás něco jako velmi bolí, že se něco uvolňuje, někteří lidé to mají, že mají energetickou reakci třeba ve formě zimnice, najednou jim není dobře, jo? Takže to může vypadat jako, že si řeknete, sakryš, tak jsem nemocná zase, jo? Bude mi něco. A je to takový ten jakoby ala chřipkový symptom, který vypadá, že se rozjede a může to fungovat třeba tak, že vy se 2 dny vypotíte, projde to přes to tělo. Ale když si člověk uvědomí nějakou spojitost, s čím to je, nebo si třeba zeptáte svého těla nebo svého podvědomí, jako kde je ten výchozí bod, jo, který vám odstartoval tu reakci v tom těle, tak obvykle dostanete tu informaci, dostanete tu odpověď a o to rychleji to vlastně můžete uvolnit. Už jenom to, že si to člověk vlastně uvědomí, anebo si tam vlastně nastaví teda, že to takhle mít nemusí. Takže jenom pozor, já myslím, že to je náročná doba, ale není to o tom, aby jsme to měli jakoby v takovém tom nastavení, že dobrý, je to rychlý, uf, ano, jak říkala správně Adriánka, jo, protože to za 3 dny, ale nedávat si do toho vědomí, že jako ještě to pozývat, jo, jakože jedno za druhým, ono totiž ty témata jsou spojená, jako takže vám připadá, že řešíte jedno téma a obvykle víme, jak to je, se na to vlastně nasune spousta dalších věcí, která se sveze s tím, díky bohu, že? Přesně, tak jsem to myslela a děkuji, že jsi to upřesnila, protože člověk jako je rád, že si oddechne taky chvíli a že má chvilku klid. Ramonko, ty jsi říkala, že se to čistí z emočního těla, což je druhé naše tělo v té vrstvě, jestli to mám správně načtené. Co tam všechno spadá ještě do toho emočního těla? Já to vůbec takhle nemám jako, takhle já to nevnímám. Já to vnímám multidimenzionálně hodně podobně jako moje drahá sestra duše a kolegyně Antalí. Takže pro mě je jedno, nikdy jsem neřešila, jestli je to druhá, třetí vrstva, tak v tomhle tom upřímně já vůbec jako nejedu. Ale pro mě je důležitý, že je určitě zásadní je emoční tělo a mentální tělo. Jenom vysvětlím. Emoční tělo,
tam jsou zaznamenané, je to prostě vrstva, i když pro mě je to stejně multidimenzionální prostor. Já si to nikdy jako nevnímala, že mám takhle vrstvu, takhle, takhle. Samozřejmě, jasně, kdo se o to zajímá, jsou o tom skvělé knihy, tak si to můžete načíst, ale pro moji duši a pro to, jak já funguji, tohle není vůbec důležité. Takže nejsem ta správná jakoby osoba na odpověď, jaká je to vrstva. Ale je úplně jedno, jestli je to první, druhá, třetí nějaká. Ono se to stejně všechno totiž prolíná dohromady, aspoň v mém vnímání to tak vždycky bylo. Ale proč by nás to emoční tělo, tato je vrstva jemně hmotná, z našich jemně hmotných těl, máme i mentální tělo. Mentální tělo, to jsou ty všechny možné myšlenky, myšlenkové programy. To jsou záležitosti, které jsme byli zvyklí slýchat třeba stokrát dokola v rodině. To, co si kdo myslel, a my to třeba nevědomky chytáme, protože máme předpoklad k telepatii, třeba někteří lidé. Jsou to naše vlastní myšlenky, jo? A tak dále, a tak dále. Kdežto emoční tělo? Emoce jsou nesmírně důležité, protože přes emoční zkušenost my, jako duchové v lidských tělech, jsme vlastně přišli zažít tady tu zkušenost na planetě Zemi svého duchovního, spirituálního rozkvětu. Jo? Takže vlastně ty emoce jsou pro nás nesmírně důležité. Proto já taky často jsem říkala, že je to tady velmi zajímavá směsice, protože my jsme prostě samozřejmě ze všech koutů vesmíru. Teď jsme různé typy duší, různé máme duchovní matrice, otisky. A teď tady nějakou dobu, někdo hodně dlouho, že jo, když je to velmi stará duše, jako já, je to prostě taková staroba už tady, že jo, tak tady hraje člověka už dlouho, někdo třeba kratší dobu, ale výsledkem je, nebo spíše cílem, abychom vlastně přes ten opravdický soucit, ty emoce, aby jsme je obsahli, abychom je žili a byli živí, ale zároveň jim nepodléhali jako ve smyslu, že budou určovat to, kdy, to kým jsme. A ty emoce vlastně jsou ta zkušenost naše hlavní duchovní. Proto vždycky jsem si dělala legraci, že jo, že ty jiné civilizace, co třeba jsou trošku to mají jinak nebo jsou odjinut, tak tady vlastně my jsme pro ně výborná telenovela, jo. Že to fakt jako vesmír neviděl, co tady se všechno děje. Takže jako ta pestrost je veliká. A ty emoce jsou důležité, protože emoce na začátku, když něco třeba zažijeme a u toho máme buď jako úplně jo, něco krásného se stane, my se úplně nadchneme, jo, ta duše, víte, třeba když posloucháte nějakou hudbu, kterou milujete, tak hudba, obecně sluch a vůně, nejrychleji ovlivňují naše emoční tělo, jo. Určitě byste si vzpomněli, když cítíte třeba nějakou vůni, tak máte to spojeno třeba s dětstvím, s nějakým zážitkem, někdo třeba používal nějaký parfém po určitou fázi svého života, po dlouhé době ho může ucítit a najednou si to všechno vybaví. A to též je vlastně se zvukem. A třeba hudba nesmírně rychle ovlivňuje naše emoce. A teďka to emoční tělo vlastně uchovává všechny ty naše emoce, traumata, třeba bolest, potlačený vztek, hněv. A to můžete být velmi laskaví lidé, můžete třeba se rozloučit v životě s někým z té úrovně duše. Takže chápete, že to bylo v pořádku, opravdu upřímně, ne takový to, že jo, chápu to, ale jakože jo. Ne, můžete tam mít upřímně tu lásku a všechno z úrovně duše. Ale to nemění nic na tom, že třeba v těch situacích, když se to dělo aktuálně, tak jste pociťovali nějaké emoce. Jo? Hněv, zlost, bolest, pocit odmítnutí, strach, smutek, anebo zase naopak samozřejmě jo, euforie, štěstí, radost, sounáležitost. No, ale jde o to, že tady tyhle ty vrstvy nám tam někde zůstanou a mohou vlastně nás potom ovlivňovat. Když se nám někde později, a klidně i jako v jiném životě, nebo stalo se něco v dětství, a my později máme nějakou záležitost, a my na to jako potom naskakujeme. Proto vlastně to emoční tělo je pro nás tak důležité, bez ohledu na to, jestli je druhé nebo jaké. Protože to emoční tělo a ty jeho záznamy rozhodují zejména nejvíce o tom, jak my vlastně reagujeme na určité situace. Jo? Protože ty emoce jsou vlastně klíč k tomu, jak vlastně to uchopit a jak vlastně i přesto, že cítím a jsem bytost cítící, mám nějaké emoce, které je dobré vlastně jako prožívat, protože samozřejmě jsou lidé, kteří si myslí i nevědomně, že na to vyzrají tím, že si to zavřou. A nebo si to zavřeli, protože prostě v té citlivosti nebyly přijímáni. Jo? Klasika. Nejčastěji děti mezi třeba 2,5 roku až do 6 let. Často se tam potkávám s tím, že někde se něco stalo. A nemuselo to být ani nějaké velké a těžké trauma. Stačilo, že třeba rodiče byli hodní, vlídní, ale neměli tu kapacitu. Nebyli emočně dostupní třeba, jo, pro to dítě. A to dítě si řekne, aha, tak takhle to tady chodí, takže vlastně to nikoho nezajímá, a nebo vlastně mi to tak zraňuje, tak já si to zavřu. Většinou se to stane samozřejmě podvědomně, nevědomně, ne, že by to dítko si sedlo na zadek někde, řeklo si tak,
já tady jako zavírám si svoje emoční vnímání, budu v bezpečí, nebude mě nikdo zraňovat, když nebudu jako do toho na 100%, tak budu v pohodě. Jo? Pak to tady s lidma znova otvíráme vlastně, aby si umožnili ten rozkvět a ten posun. Protože já vždycky říkám lidem, že srdce je tou branou. A takhle to je. Jo, je to se vším. S jakýmkoliv druhem posunu, s jakýmkoliv zpracováním něčeho, i vstupu třeba do Akáši, rozhoduje tady ta záležitost. Nic jiného, jo. Ego, já nejsem žádným nepřítelem ega, jo, někdo to má tak, že ego nesmí být ani jako vůbec a tak. Ego určuje naši nějakou tady osobnost, jo. My tady žijeme, hrajeme nějakou roli, jo. Ty jsi tady krásná Adriana, jo, prostě moderátorka, žena, jo, třeba někoho dcera a tedy, já jsem tady taky žena, maminka, dělám nějaké věci. Takže nejsem z těch, jako, že nesmíte mít žádné ego. Samozřejmě ve smyslu, když je tam to sobectví, tak pochopitelně je to obtížné. Jo? Ale to emoční tělo je prostě nejdůležitější a sedí nám tam nejvíc věcí. Ale prosím vás, není to jako výzva teďka zase k nekonečnému čištění. Jo? To jsou ty tyráky, vlastně, co by tam najížděly, ta kolona. Ale je to jenom o tom, že odtamtud, když si uvědomíme, že na něco reaguji nějak, tak odtamtud vlastně i já se odtamtud nejvíc propouštím, jo? Samozřejmě si můžu říct taky, mám buněčnou paměť fyzického těla, tam je to taky sedí, ale emoční tělo rozhoduje. Takže emoční tělo, mentální tělo, s tím často pracujem, to jsou vlastně ty věci, co vám tam často třeba podsouvali, i nevědomky, jo, co jste xkrát slyšeli, víte, jak to je, stokrát něco vyslovený se stává pravdou, že? A to bychom mohli volně přejít jako na další téma, to je téma komunikace, ale já počkám spíš, jestli se Adriánka nechce zeptat na něco. Ne, určitě skvělý, souhlasím s tématem komunikace. To totiž s emocema, se vztahama úplně skvěle souhlasí. Tak povídej. No, to je taková další věc, která, nebo další téma, které se tady velmi projevuje i v kolektivním poli. Já vím, že tím kolektivním polem se taky furt často někdo zaklíná, ale já nesleduji nějak často sociální sítě, nesleduji samozřejmě hlavní média, protože o tuto dávku těchto energií jako příliš nestojím, takže si jedu tak nějak po své ose. Ale je pravda, že se mnoho lidem teďka děje, jednak samozřejmě dlouhodobě je nějaká situace v médiích a je úplně jedno, jestli jsou to nějaká oficiální média nebo jsou to média, která jsou vnímaná třeba jako alternativní a tak dále, že člověk opravdu se musí tak nějak po svém orientovat mezi různými věcmi. A velice nám vylézá téma manipulace v komunikaci, která může být mnoho podob. A to samozřejmě je i třeba formou emoční nedostupnosti, třeba ve vztazích mezi lidmi, tím, že vám nikdo neodpovídá na otázku, nebo prostě vytváří něco jiného. Hodně jsou lidé zase ještě více a více stavění a připravování na to, aby opět, já vím, že to nekončící jako story, nekončící příběh, aby se postavili za sebe. Aby si vymezili vlastně svůj prostor v rámci nějaké své sebeúcty, nastavení osobních hranic. Pořád to platí a bude to samozřejmě platit stále, ale tady je teďka takové období opravdu teďka nějakých několika měsíců, kdy jakoby všechno se urychluje, i toto, a já to vnímám ne nějak negativně, ale je to jako jakási forma opravdu takové zkoušky, takového testu, za jakých podmínek a okolností vlastně my tady potom chceme dál tvořit, jo? Tvořit ten život. Protože ten tlak třeba v tuto chvíli se jeví, jakože tolik není, ale že uvidíme na podzim třeba. Jo? Takže opravdu vidím to i na lidech, že nedělají to třeba schválně, ale dříve byla, možná nevím, jaká je vaše zkušenost třeba na cestách k sobě, jo, s nějakým domlouváním a tak. Ale lidé jsou jako hodně roztříštění v těch strukturách. Takže je pro ně obtížné opravdu něco plánovat, jo? Nějaké soustředění v přítomnosti tady a teď, velká komplikace. Jo, je tam tlak na to, aby lidé reagovali a komunikovali upřímně. Ale pozor, i sami se sebou. Jo? Jak to teda vlastně opravdu mám? Co vlastně chci? Chci na tohleto odpovědět, chci jít tady na tu schůzku a za jakých podmínek na ní chci jít? Za jakých podmínek chci pracovat? Dává mi to smysl, nedává mi to smysl, jo? Teďka lidé, co třeba dělají semináře nebo se nějakým způsobem potkávají, tak mi říkali, že, a já mám stejnou zkušenost,
že je to takové jako komplikovanější, jo, v těchto dnech. Co v dnech, možná už několika měsících, jo, že lidé často na poslední chvíli vlastně mění nějaké plány, pak si to rozmyslí, ozvou se, neozvou se, ale to je i třeba v soukromí, jo. Takže vlastně jasně vy proto můžete mít pochopení, ale pokud se to třeba týká nějaké sféry, kde zatím stále ještě musíme určitým způsobem plánovat, protože že jo, teď je tady takový ten zdánlivý vnitřní konflikt, že na jednu stranu my bychom všichni cítili čím dál tím více přirozeně, že chceme žít ze dne na den. Jo, že vlastně my nevíme, jak se budeme cítit jako druhý den. Jo? Proto taky spousta lidí, kolegů, co třeba ještě dělali nějaké služby na dálku, kde se čeká a tak, tak vlastně z toho vystupují, ne, že by vlastně to netěšilo, ne, že by nechtěli toto dělat, ale vlastně člověk nemá jistotu, zdali třeba ten druhý den anebo následující týden bude v dostatečně vhodném vibračním nastavení na to, aby třeba tu práci udělal. Jo? A vlastně vzniká tlak, jo? Vzniká tlak, zkrátí se vám čas, se kterým jste počítali. Jo? Takže je to o tom, že dobře, lidé mají roztříštěné struktury, všechno se mění, není třeba takový spolek na určité domluvy, ale zase jediné, co s tím vlastně každý z nás může udělat, je to, že si to nastaví podle sebe, řekne si, aha, tady se změnila situace, tak ale já budu reagovat třeba tak, že si dám určité podmínky obchodní, za kterých teda to budu dělat a to, budu reagovat vlastně na tu situaci. Ne jako ve zlosti, ne, že je něco špatně, ale každý z nás má právo si to nastavit tak, aby v první řadě vlastně chránil a ctil svoji energii a své nějaké plánování, no, plánování, můžeme to zkoušet, že? A podle toho vlastně potom mohl fungovat dál. I s tím, že nás to učí, že situace se skutečně mění velmi rychle. A já bych řekla, že ale výhodou tady tohoto našeho národa a tady této oblasti je, že vynikáme docela jako v nějaké rychlé reakci na změnu. Jo? Jsou třeba určité typy duší nebo národů, kde to je pro ně mnohem náročnější. Jo? Kde jsou prostě zvyklí, že je to nalajnováno, že to je nějak. A když se něco změní, tak je to těžké. Ale pro českou bytost, nebo spíše pro duše, které se narodily tady jako do našich českých poměrů, tak myslím, že improvizace je celkem jako přijatelná a to budeme čím dál tím více potřebovat. Teď se někteří diváci vystrašili, jsem to cítila až na dálku. Máš pravdu, mluvíš mi z duše, ty turbulence vlastně ukazují na to, co už nefunguje a připravují nás na další změny, jak se hodně mluví o nové zemi, že jo. Tak tam vlastně pomalu spějeme, potichu, doma. Myslím, že někteří hodně skřípají zubami u toho, jako zuby teda, jako tady tím u toho posunu, že jo, protože asi si málo kdo představoval, že se budeme posouvat i takto, jo, i vlastně přes ten chaos, jo. Ono něco jiného je o tom číst v knížkách, kdy si jako ten čtenář, a já jsem si to samozřejmě taky naivně myslela třeba ještě před 13 lety, tak jsem četla nějaké knížky třeba od Diany Cooper, rok 2012, my všichni víme, že se to celé jako vlastně posunulo, že jo, o pěkných pár let, ale pokud tu knížku máte někdo doma, já samozřejmě filtruju všechny knihy, jo, právě proto, že pracuji s načítáním, tak vím, že nikdo, prosím vás, moji milí, nikdo vám nedá jako úplně přesně, jako jak ty věci budou. To by ani nedávalo smysl, jo? Nejlepší jasnovidci, kteří mají třeba dar opravdu vidět možné věci budoucí, pozor, možné, ne, že to tak bude, jo? Tak i ti vlastně říkají, že se to tak proměňuje, jo? I to se urychluje. A to je vlastně dobře, protože kdyby to bylo pevně dáno, tak je otázka, že jo, vlastně do jaké míry by potom mohla vyniknout ta naše tvůrčí zodpovědnost. Jo? Takže jsou nějaké možnosti, nicméně v této knize, myslím, že se jmenuje 2012, tak byste si řekli, jo, to už není vůbec aktuální. No ale je to velmi zajímavé. Pokud to máte někdo doma, zkuste si ji znova otevřít. Jsou tam vlastně věci, že jo, otisky, které teďka jako jsou vlastně docela aktuální, že probíhají. No tak, ale i tak člověk to četl a říká si, no tak jasně, to bude tak jako náročné, že jo, ale já jsem si samozřejmě zcela naivně a přiznejte si, milí diváci, jestli jste to měli podobně jako já. Třeba ne, třeba jste byli jako moudřejší a prozíravější, ale já jsem si představovala, že to bude náročné hlavně pro ty bytosti, které jako vůbec nechápou, že je tady určitý přesah. Jo, a myslela jsem si, že my třeba, co chápeme, jak to tady jako trošku jako
trošku je, jo, že jsou tady jiné vrstvy, jiné možnosti, že si hezky, hezky jako odhopkáme do té nové země, jo, a tak. Někde budou možná jako nějaká kataklizmata, samozřejmě člověk si vždycky říká, to, tady to nebude, jako je to blbýš, jo, ale to bude někde jinde, takže pohoda, že jo. Haha, jde pak. Je to zařízené tak, že prostě každý z nás má své výzvy a prostě jedeme na tom tobogánu všichni, že jo. Já se tady u toho směju, protože se hlásím do klubu naivců, kteří si mysleli, že někdo přijde, udělá cvak a my přeskočíme někam úplně jinam. Takže mi mluví zase z duše. A jsem moc ráda, že teďka si zmínila i, že nějaké predikce nebo i astrologie, oni teď vlastně přestávají dlouhodobě fungovat. A je to vlastně známka toho, že se opravdu něco mění a z toho starého paradigma se to přesouvá pomalu někam jinam. Takže děkuju, že jsi i tohle zmínila. Jo, já jsem tohle třeba nikdy nedělala, že jo, protože když se člověk v té určité úrovni vlastně toho přesahu, kde já jakoby se nějak pohybuju nebo načítám, když se zeptáte kdy, tak ti mistři nebo ta inteligence kosmická vám řekne jako co. Jo, jako to je úplně, samozřejmě ano, jo, přijdou do informace do tady a teď z toho multidimenzionálního prostoru, jak jsou potřeba, ale tohle to jako jo, jsou tam nějaké potenciály a nějaké možnosti třeba, takže když nějaká duše a bytost, jo, třeba se ptá nebo chce něco projevit, tak ta podpora tam přijde, ale vlastně nikdy to není udělané tak, že přijde nějaký seznám, jo, hustě popsaná v vozovkách A4 a teď Tomáš a takhle to prostě bude, že jo. Já si se musím smát, když mám ráda staré historické seriály některé, teďka sleduju seriál Poslední království, to je jedno prostě Anglie, Vikingové, souboje Dánů, Angličanů. A vždycky na konci je shrnutí a ten hlavní hrdina vždycky končí tu větu, že říká, všechno je osud. Jo. No, tak můj dědeček říkal takovou větu, osud nebo obednu. Jo. Prostě ne, ano, jsou nějaké předpoklady, ta duše si mohla dát nějaký plán, to je pravda, máme určitá osudová setkání a tak, ale v rámci toho je nekonečné množství pro to tvoření. Kdy si v nějaké minulosti zpátky byly ty energie těžší. Takže ano, je pravda, že určité nějaké typy zkušeností a tak byly pevněji zakotvené v tom plánu toho našeho fyzického prožitku. Ale teď už to tak není. Jo? Teď už to tak není. Všimněte si třeba, že jo, kdy lidé nejvíce vyhledávají různé predikce. A to pozor, nic proti tomu, protože většinou naštěstí ty predikce, nebo to, co si ti lidé myslí, že bude predikce, tak často jsou tam jako silné světelné bytosti mezi těmito lidmi, kteří vlastně dokážou ty lidi navést na jejich cestu, aby si to oni rozhodli, jo? Že vlastně řeknou z úrovně tady a teď, co se děje a tak dále. Jo, ale toho člověka to třeba nějak uklidní, nebo ho to třeba trošku poposune, jo? Že si řekne, jo, tak vlastně tohle bych mohl rozvinout. Ale aby někdo jako říkal, bude to takhle, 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 kdo dneska by tohle mohl jako říct, jo? A vlastně všechno, i jak to jde mimo ten čas, tak to probíhá úplně v jiných vrstvách. Takže takové ty zrychlené věci, co třeba byly popisovány, že já nevím, jo, já si pamatuju před lety, to si možná diváci vzpomenou, třeba taky zpátky 15, 14 let, tak málo toho bylo na internetu, jo. A teď tam byly třeba články, že až to přijde, tak všechno, co není jako přírodního typu, se jako rozpadne. Tak jsem si jako říkal, aha, takže jako někdo půjde, bude mít na sobě v oblečení, jako. Jo, prostě když nebude třeba bavlna, nebo já nevím co, a teď se to jako rozpadne a tak. Ale ono vlastně, tady tyhle ty jako efektivní zrychlené věci, ony se dějí, ale nedějí se na té fyzické rovině. To je právě to zrychlení, o kterém jsme se bavili, že se to děje v těch přepisech těch jemně hmotných těl, éterických, děje se to vlastně v tom éteru, takže vlastně takové ty šokové momenty nemusí, buďme rádi, jo, protože kolikrát člověk třeba je unavený, nebo některé ty světelné duše si třeba můžou říct, tak už toho mám dost, ať už to tady konečně se rozjede, ať už to konečně, jako jsme si jisti, teď my nevíme, jo, jako jestli by potom jsme měli takovou radost. Takže vlastně buďme rádi možná, že to probíhá v té eterické rovině, v té energetické, a potom vlastně už, když je to předpřipraveno, tak se to postupně mnohem jemněji děje na té fyzické rovině. Ale my pak někdy máme vlastně pocit z té fyzické úrovně, jakože se toho zas tak moc neděje. A nebo máme pocit, že vidíme jenom to negativní. Jo? Což jako já to chápu, je to lidské. Člověk je třeba zrovna z ničeho unaven, trvají dlouho třeba určitá nějaká opatření, která vnímáme, jako že nejsou v souladu s tou novou zemí, že jo, a tak dále. Takže si člověk říká, tak kde je teda ta změna? Kde se to děje?
Ale já si myslím, že kdyby teďka každý z našich milých diváků se vlastně podíval sám do sebe, třeba jak se cítil, jak vnímal věci před 10 lety a jak je vnímá dnes, tak tam by taky našel spoustu vlastně odpovědí pro sebe. Zase opět budu se opakovat, máš pravdu, nebo cítím to, cítíme to stejně všichni v týmu Cest k sobě. A tak, jak jsem mluvila, tak jsem přemýšlela nad tím, že ono nás to vlastně nutí do té improvizace, protože my vlastně nemáme na výběr. Buď budeš improvizovat, anebo máš smůlu, protože to po staru už prostě nefunguje. Jo, mě to vždycky připomene takový ten klasický vtip, že jo, jak zajmou toho muže ty Amazonky nebo ty ženy a tak buď prostě jako tady bongo bongo, že jo, budeš se milovat se všema ženama kmene, anebo zemřeš prostě krutou smrtí. Jo, tak já chci zemřít krutou smrtí, tak zemřeš smrtí bongo bongo, že jo, tak to je prostě, to je přesně ono, jo, jakože prostě pojedete, i když nechcete, otázka je, kam dojedete, že jo, jo. Já navážu taky jedním vtipem, který jsem teďka slyšela. Jeden mnich meditoval dlouhá léta v nahoře, někde v horách, v klášteře a dosáhl velkého stavu osvícení. Tak řekl si, že půjde vyzkoušet taky jako svoje dovednosti dolů do reálného světa. Tam do něj první člověk narazil a on jako úplně vyskočil na něj rozčílený. Tak jsme se tak jako smáli a říkali jsme, že ano, teď je ta doba, kdy jsme jako měli nějaké natrénované věci v teorii a teď jdeme do té praxe, do té reality, no. No, je to tak, že jo, to vždycky, když někteří lidé třeba byli tady u mě na sezení, nebo jsme si povídali a tak měli takovou tendenci jako utíkat vlastně do nějakého jako jiného duchovního světa, tak já jsem vždycky říkala, dobře, může být, že skutečně někdo to má jako součást plánu duše, že se narodí jako Evropán a pak si třeba odjede někam docela dlouho do nějaké jiné kultury, kde si je třeba ve větším klidu a tichu a může být, jo? Není to vždycky, nemusí to být vždycky útěk. Ale já říkám, že kdyby jsme měli být všichni někde v ašrámu, tak se tam asi taky častěji rovnou už narodíme někde do těch oblastí a kultur a že největší vlastně nácvičák, že jo, vždycky, jak říkám, je úplně běžný život, protože to je vlastně ono, to je to, co tady máme dělat, že přes to běžné vnímání, přes to, že jsme si v rodinách, že jsme sourozenci, že jsme kolegové, že máme děti. Děti to je samostatná kategorie, vynikající duchovní škola. Jako jo, prostě. Ale to je jedno, jo, prostě nás vy, co nemáte v plánu mít děti, tak nezoufejte, vy taky určitě budete mít jako svoje nácvičáky. Jo. Přeju vám, aby vám to šlo dobře, aby to bylo fajn. Ale nemělo by to být už v nějaké jako velké tíze, jo. Nemělo by to být jako v programu utrpení. Opravdu někdy přijdou lidé s tak těžkými energiemi, ale jde to tak rychle proměnit. To je zase pořád stále to samé, jak říkám, že je to urychlení. Tak to urychlení je právě díky tady božské kosmické inteligenci a tomu vlastně jako portálu, ve kterém teďka se my nějakým způsobem jako transformujeme. Tak to urychlení je velice blahodárné i tady pro ty naše změny. Když se rozhodneme, že něco nechceme, že z toho chceme vystoupit a tak dále, tak je úplně jedno, jak je to těžké, jak se to zdá jako završení hodné, protože často, co jsme my sami vlastně, kdo se tam způsobujeme nějaká sebetrestání, jo? Že máme pocit, že si nezasloužíme a že jsme to dlouho dělali špatně a že já nevím, co všechno. Takže vlastně každý sám sobě jenom sám sobě je každý tím takzvaným soudcem. A já bych si moc přála, aby vlastně jsme nebyli soudci sobě, ale vlastně přáteli, jo, nejbližšími vlastně sami sobě jako v tom pochopení, v té velkorysosti, protože jakmile tohle toho dosáhneme, tohle si umožníme, tak můžeme spoustu věcí právě též urychleně propustit. To znamená, tak jak se nám urychleně teďka projevují nějaké věci, tak my to můžeme přepsat. Jo, já třeba jsem měla teďka takovou příhodu. Já vím, že prostě jsem moc ráda, že lidé chápu a rozumí, že já bych byla prostě přetížená komunikací, kdybych četla všude všechny zprávy a tak, proto já vlastně komunikuju jenom přes SMSky, že jo, když vlastně objednávám lidi a tak. A jinak já se snažím nějakým způsobem, je-li o to zájem a je-li to přínosem pro nějaké duše, že jo, tak sdílet právě takhle u kolegů v pořadech. Někdy to vyplyne i na mém kanále a tak, ale prostě nesleduju spoustu zpráv. A musela jsem mít jako na e-mail, co jsem řešila a objevila jsem tam zprávu od nějaké dámy,
bylo to jako tak velmi jakoby laskavě slušně napsané, ale vlastně dáma mi tam napsala, že bylo to sice tak jako velmi korektní, ale vyplnulo z toho, jsem pochopila, že dáma měla dojem, že nějak chodím asi jakoby k ní na nějaký Facebook. Já jsem ani nevěděla, jsem na tom Facebooku snad nikdy nebyla, asi mám přátelích, nevím. Jo, a měla pocit, jako, že se u ní hodně jako inspiruju, jo, bylo to tak jakoby jemně nahozený, jo. A pak zřejmě asi něco jí drnklo v nějakém mém posledním videu, tak jako naznačila, že to přece mám jako zapotřebí, že přece, že jo, tak. A teďka vy víte vevnitř, jak to máte. Vy víte, jako, že jako tohle to neděláte nebo tak, ale ten pocit jako byl takový zvláštní a mě bylo potom jako špatně celé odpoledne. Jsem si říkala, proč mi je špatně? Teď já vím, jako, jak to mám přece, že jo? Jo? No a samozřejmě jsem si říkala, aha, tak se mi rozjeli takový starý záznamy, jo? Hodně jako někde z minulosti dávný, kdy vás vlastně někdo z něčeho naškne, anebo i sám si to upřímně myslí, že to tak máte a vy vlastně nemáte šanci mu to jako vysvětlit. Nemáte. Protože můžete říct, jak to máte, ale to je tak jediné, co s tím můžete dělat. Ten člověk si to může dál myslet a prostě vy s tím se neuděláte. Takže i když vlastně na vědomé rovině víte, že to tak je, tak jako něco to rozjede. Tak já jsem si tam nějak něco poladila, že jsem se na to podívala večer s kolegyněma a říkala jsem, hele, tohle se mi stalo. Jako jasně, dobrý, paní se laskavě odpověděla v rovnovážné energii, že jako mě mrzí, že si to myslí, ale že tohle fakt jako nám zapotřebí, ale že zase na druhou stranu ano, tady v éteru lítá spousta věcí a že když někdo namaluje slunce na obráz, tak ho už nikdo jiný nemůže namalovat. Jo, třeba. A dobře, to jako je vedlejší, ale chtěla jsem uvést jako příklad, že tak jsem si říkala, fajn, tak je to v pořádku, nějak jsem se tam na to podívala, něco mi kolegyně řekly, co tam mám za starý záznamy, někde mě tam utopili v minulosti, protože zkrátka si myslela, že jsem něco udělala, ani se mě nezeptala, už jsem šla pod vodu, nazdar, že jo. Tak jsem si myslela jako pohoda. Druhý den, obrovská bolest v lymfatických jako uzlinách všude. A já si říkám, tohle není normální, co to zase je a proč takhle rychle? Teď jsem vlastně nic nedělala, neměla jsem žádný seminář, kdybych si třeba neohlídala jako energetickou výměnu a tak. A tak jsem si říkala, tohle to bude jako... A úplně přišla informace, že to souvisí s tím, že to tam prostě je. Jo? Takže jsem se ještě spojila s jednou kolegyní, protože jak to bylo hodně silné, neměla jsem úplně u toho odstup. A tam opravdu prostě bylo vidět v ty záznamy a ty háčky a ten stres a ten šok vlastně v tom emočním těle, který mi jako tam zůstal, který se může vlastně přenést přes kódy DNA, i když máte jiný fyzický chrám. Jo, takže potom vlastně stačí, že si přečtete nějakou takovou tu zprávu, která vlastně jako je to mnohem jemnější energii, je to někdo, kdo jako si něco myslí, taky samozřejmě si přesto něco filtruje, třeba i nevědomky, ale jako nikdo vás netopí, nestojíte před žádným soudem, ale vy na to máte reakci, to úplně jako, jo, že se vám zvedne strach, udělá se vám blbě a najednou vám najde třeba v mém případě lymfa, jo. Ale bylo to proto, že já jsem vlastně nereagovala na tu jednu zprávu. Já jsem vlastně reagovala na to, že mě to odstartovalo upozornění, jak silné trauma z nějakého jako naštění já mám z minulosti. Jo? Takže vlastně nakonec jsem v duchu si říkala, jo, vlastně tyhle asi jakoby věci se občas výjimečně někde ustanou, kolegové, ty říkali, že občas se něco stane. Asi znáš, že jo, kdo vystupuje veřejně, tak prostě často dostane takovou jako zkoušku, jo? Že někdo mu něco napíše a tak, jako, jo? Jestli jako, hele, stojíš si za sebou, jak to máš, jo? Protože prostě je na vás vidět, jo? Když vystupujete veřejně, je na vás vidět. A tak jsem si říkala, jo, vlastně je dobře, že jsem jakoby, tu zprávu dostala. Sice, když jsem si ji přečetla, tak jako, mě to mrzelo, říkala jsem si, jo, co to jako je. No ale díky tomu jsem vlastně mohla propustit něco, co mě tam tížilo, jo, co se počítá. Takže, a to můžete mít pozor, to můžete mít různé jiné věci. A teďka se právě hodně i jako operuje energeticky s takovým tím motivem jako vina a trest. Jo, vina a trest. Možná vám taky mohly vyjíždět nějaké takovéhle záznamy. Je to právě i vlastně přes tu komunikaci. A vlastně i teďka, že jo, když se podíváme, co se dělo ve společnosti, i jako v té veřejné správě a tady s nějakými zkrátka věcmi ohledně jako údajné nějaké situace zdravotní a nějaké prostě politické a tak dále, to není potřeba rozebírat, tak vlastně tam se s tím pracuje taky, že jo, tam jsou také tato témata, jo, jako je jako nějaká vina a kdo jako je vinen, jo, a jaký bude trest, nebo jaká bude pokuta a co bude a jak bude, jo. Takže vlastně toto urychleně vlastně tlačí na nás a jakmile něco máme, tak ono, i když je to nepříjemné, tak to vlastně vyjede, aby jsme to mohli propustit. A později třeba, kdyby se nedej bože dělo něco zásadnějšího, tak vlastně vy budete úplně v úplně jiné pozici, neoslaví vás to tolik a nebudete tolik náchylní vlastně nechat se okrást třeba skrze nějakou bolest z nepochopení nebo z neporozumění o vaší energii.
Jo, máš pravdu, je to vidět všude okolo, všude v nás, všichni na to nějakým způsobem reagujeme, ať si to uvědomujeme nebo ne. Tak i proto jsem dneska tak rozradostněná, protože vidím změny, cítím, že už se s tím netrápíme tak dlouho, jenom, jak jsi říkala, můžeme tomu rychle zamávat a ono to odejde. A o lymfatickém systému jsem myslela, že bychom se někdy mohli pobavit zvlášť, protože to je etapa, to je velké téma. Jo, je to tak, protože nejčastěji, nebo je to jeden z nejčastějších vlastně způsobů, jak to tělo vlastně reaguje na ty emoční záznamy a na tu energetiku. A jo, my si z toho vždycky děláme tady společně takové žerty, že jo, vždycky, jako, kdo zrovna v jakém je stavu a tak. A já musím říct, že taky vlastně i s podporou vlastně svých sester duše a kolegyň a kamarádek jsem vlastně se teprve nedávno jakoby úplně dosedla stoprocentně do toho, abych byla skutečně plně v tom těle, protože já jsem vždycky byla hodně jako eterická duše, pohybuju se hodně v nějakých sférách jako vysoko. A my máme tendenci si myslet, že v těch tělech jsme automaticky, ne? Tak když přece dechám, chodím, piju, bolí mě něco, když se třeba nedám pozor a narazím, já nevím, kolem do stolu, tak přece pohoda, jo? Ale vlastně já jsem si uvědomila, to jsou věci, to by se mělo učit ve školách, že jo, jako emoční inteligence, jak být plně v těle, tohle by ty děti potřebovaly vlastně, že jo, my si to tady třeba potom doma vysvětlujeme, protože máme ten nějaký prostě svůj životní styl a ty děti, když se zeptají, tak já jako sama do nich nic necpu, tak ty informace jim předávám. To je asi to nejlepší vlastně, co můžeme udělat. A já jsem se vlastně teprve nedávno tohleto naučila, protože mně se dělo to, že vždycky, když jsem šla do nějaké svobody, byl nějaký předěl, já jsem si něco umožnila, sebrala jsem odvahu k něčemu, tak člověk, když jako má radost a jde do té své svobody, něco zvládne, tak si všimněte, že velice často vlastně mu jde dobře i jako formovat tělo. Jo? Najednou třeba, já nevím, ta lymfa splaskne a tak dále a to. Jo? Ale samozřejmě pak jsou tam nějaké starší věci, které jsou tam uloženy. Takže jako mně se tohleto nějak úspěšně prostě podařilo v určitém období prostě 2019 a tak. No a pak jsem začala dělat vlastně práci skupinovou, kterou miluji, mám jako úžasné lidi, chodí na semináře. Jo, vždycky to bylo v takové jako obrovské radosti, všechno, člověk vlastně měl pocit, jo, a pro lidi fajn a toto. A já jsem vlastně potom začala zjišťovat, ale to začalo plíživě, že jo, že jak si ta energetika a ty ohromné věci, co tam se zprostředkovávaly a co se tam jakoby dějou aktivační, tak já jsem to tahla přes fyzické tělo. No, takže samozřejmě, že jo, podle toho jako to taky vypadalo. A pak jsem si opravdu všimla, že třeba, když jsem chvilku jako takhle nepracovala, tak jsem se tak jako odlehčila všechno. A pak najednou prostě, že jo, byly semináře, já jsem si říkala, tohle není možné, jako co to já prostě dělám, něco mi někde utíká, co není jako v pořádku úplně. Takže pak se mi nějak povedlo, teda říkám, i za podpory úžasných jako svých sester duše a mojí rodiny duše, to nějak vlastně správně vyhmátnout a opravdu zažít si to. Už mám za sebou od té doby asi 4 velké semináře, kde bylo hodně lidí, byla to silná témata, byla jsem s nimi celý den a prostě pohoda. Jasně, že člověk cítí vlastně únavu, ale jako u takovou tu přirozenou únavu, jo? Že prostě jste v té plné pozornosti tam, že jo, s těmi lidmi celý den k dispozici, tohle odvedete nějakou práci tam a to je všechno fajn. Ale není to taková ta lepivá energie a není to to, že vlastně vám to zůstane v energetice a pak se to začne projevovat třeba na té lymfě. Takže to teda za to já osobně jsem nesmírně šťastná, protože si říkám, no to přece jako to nejde dál takhle, já nechci, jako, abych takhle se jako cítila a nechci být jako čímkoliv přetížená. Ani ve fyzické rovině, ani v energetické. Takže to je pro mě teďka taková jako velká radost, že to vnímám a pozoruji a vytáhnu nějaký starý sukně a ejhle, jo, můžu se do nich oblíknout. Jo? Takže někdy to probereme. Určitě. Víš, kolik nám přišlo e-mailů s recepty na hubnutí s dietama a tak podobně. Je to takové ošemetnější téma, ale je to lymfatický systém, no, prostě nedá se nic dělat. Jo. Ale já vždycky říkám lidem, buďme jako vlídní, jo? Že prostě hold každý nemá ten dar jako nějaké, bych řekla, zjemnělé emoční inteligence, co je vhodné třeba jako napsat do komentáře, že jo, a tak. Takže ano, taky jsem se velice bavila jako posledním svým rozhovorem u vás, když jsem to viděla, tak jsem říkala,
jo. Ale zase je to dobrý trénink vlastně pro to ženské ego, jo, abychom se tolik nestotožňovali, i když samozřejmě pro ženy je to důležitý, že jo, jako jak se cítíme, jak vypadáme, že jo, že jasně, každá žena se chce cítit krásná, že jo, a se říká, je to je kus, jo, ale my se třeba nechceme být až takovej kus, jo, nebo chceme, jo, chceme být jako ve větší lehkosti, ale když se nějaké takové věci děly, nebo třeba po dětech, když jsem vlastně přechodně se vracela zpátky ke své postavě, tak já jsem to vlastně brala jako spirituální zkušenost, protože když je člověk zvyklý na určitý druh svého vzhledu, a vlastně to bude jako samozřejmost. A pozor, nemusí to být pyšný člověk, který se na tom zakládá, jo, nějaký narcis, je pořád před zrcadlem a tak, ne, ale prostě, jo, máte nějakou fázi životní, prostě jste zvyklí, že celou dobu něco fungovalo, máte nějaký fyzický chrám, máte určitý druh vzhledu a nazdar, jo. A teď se najednou můžou stát prostě okolnosti, že kdybyste se zbláznili, tak pořád to někam jako, jo, něco prostě buď utíká, něco je nějak jinak. Takže vlastně je to velmi zajímavé pro tu duši si otevřít to sebepřijetí a to nastavení k sobě bez ohledu na to, co zrovna se odehrává třeba s mým fyzickým chrámem. Když já se třeba mohu snažit, ale dejme tomu, to třeba není tak snadné, nebo to nejde tak rychle. Takže jako na toto to je jako zajímavá zkušenost. Samozřejmě zajímavá zkušenost je, když občas někdo nemá ten cit a napíše vám nějaký komentář. Já jsem se třeba zasmála v jednom z rozhovorů, kde teda jako jsem si říkala, no to mi to teda jako sluší. Tak nějaká dáma ze Slovenska mi napsala, ale paní Ramonka, vy se na sebe už mě podobáte, co se vám stalo? Prostě, jo. A teď já jsem četla ten komentář a říkala jsem si, ty, jo, to tam takhle visí, to všichni jako, já jsem říkala, musí ta dáma jako komentovat to, co je zjevné? Je to jako nutné, jo? No, ale asi prostě to bylo nutné, že jo? Takže prostě vždycky je dobrý sledovat, co to vlastně se mnou jako dělá, že jo? Jo, většina lidí byly samozřejmě hodný, laskavý a nikdo nic nekomentoval, že jo? Tak všichni jako dobře vidějí. Všichni víme zrovna, jak třeba se nám daří s tím fyzickým chrámem pracovat. Ale hold prostě, já říkám, někteří jedinci trošku jako nemají tu výbavu úplně jako v těch emocích a tak to tam prostě nasolej, že jo, jako jak to je, no. Ale jako dobře, no, jsem si říkala, tak člověk má natrénováno, že? Zase být vlídný k sobě i k druhým, to je asi jediný, co může zabrat. Přesně tak. Ramonko, máš ještě na dnešní finále pro diváky nějaký vzkaz na rozloučenou, než se uvidíme zase příště? No, já myslím, že už asi jako žádné úžasné ochvacující moudro ze mě dnes nevypadne. Já myslím, že spíš jsme se tak příjemně tady naladili. Ale jenom bych ráda zopakovala, já už to říkám pořád, ale prosím vás, moji milí, pořád to platí, že bez srdce to nepůjde. Jo, prostě bez srdce to nepůjde. A chápu, že někteří z nás třeba měli těžké prožitky, že třeba může se stát, že můžete mít tu srdeční oblast třeba zavřenou, ani to nevíte. A pozor, to neznamená, že nejste laskaví lidé, že nejste úžasní muži a ženy, kteří třeba milují své přátelé a rodiny. Jo, může být. Ale zkrátka je tam nějaká krusta, je tam nějaký obal, a který nás drží v určitých iluzích a tak. Takže zkusme začít každý tím, že budeme sami k sobě vlastně, jo, jakoby vlídnější, laskavější a otevřenější. A pak vlastně i ten svět se nám začne jevit laskavější, protože pokud jsme sami k sobě krutí, máme pro sebe jenom kritiku, sebetrestání, nějakou přísnost, tak bohužel ten svět a ta naše realita vlastně nám to bude odrážet zpátky, bude nám to ukazovat. Jasně, není jako účelem, a teď pozor, nemluvím o tom, že budete takový ty chodící lásky, kdy jeden vám jednu, jo, a vy, a tak ještě tady, že jo. Ne, to takhle samozřejmě to není. Jo, je to o tom, že mám nějakou svoji hrdost, že se nemusím nechat po sobě šlapat a všechno, ale abych prostě si dovolila, nebo jsem nemůž, abych si dovolil vlastně vnímat ten proud té lásky, která tady je. Je. Jenom jsme někdy zranění, naštvaní, zapšklí, tak máme pocit, že to je pro všechny okolo, jenom prostě pro nás ne, nebo se nám něco nevyšlo v životě, co jsme si přáli, nebo jsme někoho milovali a nevyšlo to, nebo máme pocit, že jsme neúspěšní. Vidíte, co to je? Jo? To není o nějakém srovnávání. Takže heslo vždy a pořád srdce je tou branou. Moc děkujeme. Přejeme ti krásné dny, plné radosti
a pochopení i sama k sobě. Moc krát děkuju a já přeju totéž celému týmu SES k sobě a všem milým divákům. Ať je nám dobře, ať se máme rádi, ale jako doopravdy, ne jenom jako nějaká fráze. Děkujeme a ahoj. Ahoj.